Ahoj, ahoj, já vás zdravím u druhého pokračování našeho hraní Gamercraftu. Já jsem tady s Verčou, jako vždy. Ahoj. No a já jsem si tady ulovil takovou hezkou čepici, jako jdu za diamantem. Verča má jako chobotnici, nebo co to je, ukáž? Asi jo, ne? Je to chobotnice. No počkej, mám tam jinou chobotnici, ale Jo, to dej si tam tu řekl chobotnici. tohle. To je hrozná, no. Ale jo, tak to jako není špatná, tak je to Je dobrý. dobrá. Já tady mám hromadu těch hedek. Jo, ulovil jsem si žabáka, koukej. Ah. To je dobrý. Je to dobrý, no. Taky. Jo, a pak mám tohlento. Jo, to mám snad taky. Ten Piston. piston. Hele. Počkej. Tenhle je stejně nejlepší. No tak počkej, já si tam dám ten vodopád, že jo, jak jsem Jo, ti ten říkala. vodopád. Já se taky Hele. kleknu. Jo. Já se taky kleknu k tobě. No také na sebe navazujem těma. No dobrý, jdem něco dělat. Tady můžeme blbnout 2 dny. OK, my jsme se dneska rozhodli. Jo, vlastně vy jste ještě neviděli ten barák, takže my jsme se tady přemístili, jak jsem minule ukazoval. Tady na to místo, tady jsme to vytěžili, což bylo celkem dost práce. A postavili jsme si tady takovýhle základní barák, jelikož jsme měli 1000 dřeva, tak jsme postavili dřevěný barák. Takže by to mělo být snad v pohodě. Tam jsem zasadil hromadu sugarcaneu, protože se bude možná hodit. A vypli jsme si od minula Optifine, protože to šíleně blbnulo, neviděli jsme vůbec creepery. Tohle to fakt neměj, pevně se to buguje, víš, Ah. ona ta hlava jakoby zůstává za tebou, když běžíš a mně se to šíleně tohle to je hrozný. Pro Mně se boha. to líbí. Jak když ti jí hlavu. Nějakou nějakou, to je jedno. Jak No bylo ok. ve Futuramě. Co? Jak jim jedli mozky. Jo, jasný. A jedinýmu frájovi ne. No já jsem se rozhodl, že bychom mohli tady, pod sem Verče, ty jsi to ještě asi neviděla, že bychom tady mohli také postavit tu pec. Jo, ona má ten základ 3x3 a začne se obestavovat, takže by to bylo asi takhle nejlepší. No, nebo bys ji viděla jinak? Víc v rohu, nebo blíž, nebo dál? To asi dobrý. No asi když tak to můžeme přemístit kdykoliv, no. No a my jsme se teda rozhodli, že bychom ji postavili. Já tady mám už připravený ty knížky, Verča je má taky. Takže bychom se asi na to vrhli. Já bych nejdřív ukázal, tady v té spodní truhle mám tyhle ty seared bricky. Já vám ukážu, jak se vyrábějí. Vyrábějí se z kleje, gravelu a písku. Písek mám u sebe. Tak je to normálně dáte do krafťáků nebo do sebe. Takhle jakkoliv dáte a vylezou vám z toho 2 grouty, který normálně hodíte do pece a upeče se vám to na ten seared brick. No já se teďka ty seared bricky vemu a pokusíme se vykraftit tu pec. Ono to je poměrně složitý, ale je to superová věc. Jinak já jsem poměrně dost těžil, Verča tady vpravo nahoře si asi všimla, co jsem natěžil. Hmm. Takže jsem celkem dost těžil, to jsem rád, že Jsem se jsem... šel kouknout na ty keříky. Jo, jdem se kouknout na keříky nejdřív. To je důležitý, co? Zjistil jsem, že můžou být osvětlený. A už jsem jakoby, jak jsem těžil, tak jsem jich hromadu našel, hlavně toho aluminia, ale ono se bude hodit. Ale nejméně máme toho kopru, no. A ještě nemáme zlatý, ten já někdy budu vyměnit do té vesnice, třeba v příštím díle, až se na to nazbírám ty věci. Takže já to také pravím hezky pozbírám. A ty keříčky tady hezky zůstanou a tyhle ty expy taky pozbírám. Tak, mám pozbíráno a ty expy já si takhle můžu spapat. Já je dám asi Verče, já už mám 30 a takhle si udělám 31. A si je spapej. A vidíte, že to je celkem XP. I na 30. levelu mi 3 dali, že mi každý dá jakoby skoro, já nevím, 2 nebo 1,5 toho políčka, což je celkem dost. Mm. Až jich budeme mít hodně, tak si to uděláme plně automaticky. Koukal jsem na YouTube a jde to udělat. Nenabíhej do toho. On tě bouchá, jakoby. Hejzla. Je to podobně jako kaktus, když do toho taky naběhnete, tak vás to damageuje. Všechny, jo. Všechny, no. Ale když na to hodíš nějaký item, tak ho to jakoby nesežere. Kaktus, když na něj hodíš item, tak ti jakoby zmizí, že jo, ale tady ne. Jo. No jasně. To ani nevím. No, takže takhle. Kde on tu knížku? Jo. OK, takže se na to vrhneme. Já už jsem tady právě sbíral hodně, je to v té truhle tady nahoře. Takže jsem sbíral už nějaký máme. Toho kopru máme malinko, ale to se změní.
Každopádně, teďka se vrhneme na tu pec. Já vám tady ukážu, o co půjde. Děláme si tu velikou pec, která se skládá z těch částí, ona mi to teďka Verča bude asi diktovat, a pak si zkusíme udělat nějaký lepší krumpač, s kterým bychom se příští díl mohli vrhnout do nédru a tam si natěžit nějaký hezký materiály, úplně ty nejlepší, protože ty se v tomhletom normálním světě vůbec nenacházejí. Ještě si pak vylepšíme ten tool station, na kterým stojím. Protože ono se v tom dá dělat asi jenom 2/3 věcí a my bychom chtěli ty lepší. OK, takže se na to vrhneme. Já mám ty briky a začnu teda stavět. Já nevím, jestli se to dá dělat v tomhletom crafting tableu. Jo, dá se to dělat v tomhle. Takže tady máme rovnou smeltery drain. Jeden si uděláme. Pak potřebujeme, co je tohle. To je kontroler, ten budeme taky potřebovat. Já si tady vemu sklo. Někde. Kde můžu mít sklo? Je tam. Jo, už ho No. mám. Tak, já to možná teda nakonec vykraftím bez toho. Jo, tohle jsou ty. Tohle taky budeme potřebovat. Budeme potřebovat hodně. To je hrozná spotřeba materiálu. Tak, takže mám smeltery, pak budu potřebovat to se dělá jenom také ze čtverečků. Jo, to se dělá také ze čtverečků. Takže těch budu potřebovat aspoň 9, tyjo, aby mi to vyšlo. Tak, takže jich takhle mám 8. Ty skla. Jo, a ještě budu potřebovat, hele, tam by měl být takovej sear tank, se tomu myslím říká. No. Jo, a to je kolečko a vevnitř je sklo, viď? Jo. Jo, dobrý. Tak to mám takhle. Já dám ještě teda vypejkat, já si myslím, že to nebude tak náročný. Já musím vykraftit ještě další, protože to mi rozhodně nevyjde. Au. Tak, šikovná. Tak, takže takhle dáme ještě další vykraftit. A jdem to tam nějak zkusit položit. Takže, já to tak nějak musím nejdřív promyslet, jak to uděláme. Tady bude určitě základní ten kámen. Doslova. Se jenom kouknu, jestli natáčím. Jo, dobrý. Tak, a tady budeme mít asi smelter controller. Tady nebo tady? My jsme ho mohli mít... Ne, kecam, tady. A vedle něj bude ten sear tank, do kterého my pak dáme lávičku a na který by mohlo jít i tohleto okýnko dát. A pak tady budeme potřebovat mít... To může být takhle na zemi, jo, to na tu lávu. Já myslím, že jo. Když tam je pod tím hnedka tráva. Ale asi jo, ono tam jakoby sklo, víš. Tak, a tady bych zkusil dát tohlento. Taky by to mohlo být. Tak, a pak budeme potřebovat tyhle skleněný hajzlíčky, který dáme takhle sem. Když tady vzadu bych mohl mít asi plný. Tak dozadu uděláme plný. A nebude se tady toho vypouštět. Co? Aby to bylo jakoby o jedno víc. Bude se vypouštět, ale já to budu mít v zemi. Aha. Víš, aby to právě nebylo divně. A zkoušel jsem v kreativu a je to takový, jakoby sice to vypadá divně, ale i když by ten vypouštěcí věc byl až tady na tom, o blok vejš, tak to vypustí až do dna. Že to je jakoby čerpadlo a nejenom vypouštědlo, nebo jak bych to řekl prostě. No, takže já tady nakradu další ty bloky. Mám jich přesně 64. Tak a jdu si udělat asi teda, tam můžeme udělat... Takhle jich udělám dost. Tak, ještě bych potřeboval ten jeden skleněný asi, no. Protože tady můžou být takhle v klídku ty plný, ne, bych řekl. To no, když je to vzadu, tak... No, a ještě tam můžu dát nějaké jedny. A ještě udělám asi ty skleněný z boku, ne? To z boku by asi šlo. Tak, lagi. Hop. No, to zatím stačí. Půjdeme se vyspat. Tak já si myslím, že máme jakoby hotovo. Ta pec už se teďka zaplá. Vidíš, že se zaplá. Jdeme se vyspat. My už v podstatě máme hotovo první část. Tahle ta pec může být dost vysoká. Já jsem to zkoušel v kreativu. A minimálně 5 bloků vysoká být může.
úplně v pohodičce. Takže my si asi rovnou bych ji udělal aspoň 2 vysokou, aby jsme měli, víš co, aspoň. Mm. Tady určitě došlo uhlí, ne? No jasně. Hop. Takže bych udělal ještě další ty skleněný hajzlíky. A chtělo by to ještě ten... Kolik jich je? Já potřebuji jenom 6, co? Jako, i když kecám vlastně. Takhle asi. No ještě To dopředu, ne? já to můžu udělat vlastně celý, no. Takže... Já teď přemýšlím, aby šlo, víš, co pak takhle, to je dobrý. Ale... Jo, ono to asi půjde takhle. Možná, že to pak ještě vyměním. Oni jdou udělat jiný skla. Takový... Že tam je míň těch okrajů, jo. To by bylo možná lepčejší. To možná zkusím udělat. Sice to jsem měl asi udělat rovnou. Ale... Jo, keci. A dělá se to sem takhle. Jestli se nepletu, mi dojde sklo, tyjo. Jo, to by bylo možná lepší, tyjo. To jsem měl udělat možná tyhle. Takhle to vypadá. To je asi lepší, co? Mm. No to je jedno, tak ty dáme asi jen sem dopředu. A ten teda dáme tady z boku. A tenhle dáme sem. To vypadá trošku líp. A to my když tak změníme, jo, to už není problém. Ona takhle je funkční. Ty vem z truhly kýble a do tohohle sírtanku tam dej lávu. A my jdem asi zkusit nějaký první materiály rozdělat. Ještě, jak jsem těšil, tak jsem samozřejmě našel nějaký diamantíky. Ne, teda moc, ku podivu, na to, jak jsem celkem jakoby dost těžil, tak jsem jich moc nenašel. Vyrobil jsem si tady sekeru Rainforce s obsidianovou hlavou, která vydrží asi docela dlouho, protože jsem s ní chvíli těžil a jako moc jí neubylo. Sice Hele, netěží, no, se dává do toho sírt tanku. no, Má na to mohu kliknout pravým. no, ale musíš mít ten kýbl v ruce. Jo, já jsem myslela, že se nemá ještě otevřít jako něco. Ne, má to na zakladej. Mm. Dokud to půjde. Jo, když se na to koukneš, tak vidíš tam 850, 2800, 3800, a už tam víc nepůjde, protože kýbl má 1000 a ono to tam může dát jenom celý. No a my teďka si vezmeme železo třeba, nebo já nevím, co si můžeme vzít. Jo, já se kouknu, když otevřeš, hele, já mám 2 ty knížky. Takže kdybychom dali ty sírt tanky 2 nad sebe, tak No, myslíš, že by to pojmulo jako víc těch kýblů? no ono pak můžeš dát to do toho horního, asi to vyzkoušíme. Tady máš tu knížku, ty jsi mi asi hodila, ne? Já měl 2. Ne, já Ne? mám 2. Tak se mi zdvojila. Já jsem měl taky 2 teďka, no tak nevím, to je jedno. No a ještě si musím udělat takový jeden stůl, víš. Jo, tyhle ty žlábky si uděláme 2. A tohle, jasný. Doufám, že tady mám ještě nějaký ty bloky. Tady už ne. Tady 8 a tady 7, tak to mi vyjde snad. Tak, a ty... co teď, tyjo? Tak. Já teďka tady to ukopu, tady to ukopu. My pak pod to dáme to, aby to trošku vypadalo. Tak tam dáme tyhle ty bloky, jak jsou vzadu. Jo, aby to, viď, aby... Nebo bychom tady v podstatě z toho mohli udělat skoro celou tu podlahu. Jo, protože... By to vypadalo, no. OK, takže my máme v podstatě hotovo. Já tam ještě dám ty Ten 2. náhubek. No, už ho mám. Jsem zjistil, že to jde dát i takhle, víš? Že z jednoho ti vypouští 2 strany. Jo. Což je super. Tak, a my tam teďka hodíme rozpustit nějaký železo. Nebo železo. Já se kouknu nejdřív, co budeme potřebovat. My se asi nejdřív dojdeme vykopat, my potřebujeme vyrobit ten aluminium. Ne, kecám, počkat. Mám jich něco vykopat? No, pojď vykopat ty diamanty dolů, asi. My potřebujeme, myslím,
udělat tenhle ten aluminium brás, aby jsme si mohli udělat aby jsme si mohli udělat formičky. Jo, takže potřebujeme 3 alumínia a 1 kopr. Takže bychom tam hodili aluminium. Takže bychom tam hodili 9 těch alumínií a 3 kopry. Tak, já je tam také hodím. A proto jsme si to dělali větší, protože každý ten blok zabírá jakoby jedno místo, takže teďka tam máme 18 míst. Jo, a kdybych tohle třeba rozkopal, tohle, tak jich tam bude míň. Jo, tak jsou tam jenom také 3. Tak, takže to zvětšíme. Takhle. A já tam hodím taky ty 3 kopry a tyhle ty alumínia a doufám, že mi to vyjde. A my jdem zatím vykopat, nebo pojď se mnou, když tak na ty diamanty. Můžeme jít dolů. Když tak se běhni dolů, já se tam portnu. No, já jsem tady. Já jsem také kopal normálně na branch mine. Tohle to můžu rovnou vytěžit. To je guma. Já jsem také normálně těžil na branch mine, jsem šel dolů jenom. A úplně krásně se mi tady hnedka našly diamanty takhle sami. Takže to je super. Jinak jsem zjistil, že teda tenhle ten kopr krumpáč, tak nekope stejné věci jako iron, i když by měl být. Ono to u něj jakoby píše iron, když se dá do toho tools. Ale to je jenom ta hlavice. Kdyby byl celý z té mědi, tak by asi byl tak dobrý. Ale vidíte, že když také kopu, tak on to nevykope, ty diamanty. Ty běžíš, nebo jsi tam zůstala? No, já tady zabijem zombíka. Jo, tak já to vykopu. Au, Jeden, au, druhý, au, au, třetí. pomoc, pomoc, pomoc! Tak chceš tam sebrat ty věci? No, tam můžu portnout, Tak se možná, tam že? portni, no. Já tě je tady zatím zabiju. Jakže se to dělá? Vedle rovná se. Jo. No, to máš oba docela dobrý brnění. Tohle má nějaký stýlový, nebo co to je. Ty ho nemůžu zabít. Hlavně, že máš chobotnici na hlavě. Hej, ten je nesmrtelný, ten zombík. Mně už došel meč. Hej, cože? Co? Já už... Hele, mě padlo brnění. Oh je, stýlový brnění. Tralalalala. Dobrý. Tak kolik Já mám ti... furt padám, jo. No. A podle toho tak mám jakoby plný životy, ale jakoby mám 3 jako hlady a 6. level. No. Co je špatnýho na tom? No tak když jsem chcípla. No tak ty jsi tam portla, měla jsi tam nějaký expy, oni ti nějaký zbydou, že jo? Tak to jsem neviděla, když jsem padala. No. OK, takže já jsem teďka, co jsem to vykopal, jo, ty 3 diamanty. Já se kouknu, jestli už se nám to tady rozpustilo. Jo, už se nám to rozpustilo, pojď se na to podívat. Máme tady 24 ingotů molten aluminium brass. Tak se na to pojď podívat. Je to krásný pocit. Tak my jsme si tady vykopali ty 3 diamanty, z kterých my si pak uděláme krumpáč, protože se nám budou hodit. To Verčo bys nám možná mohla jít někam nakopat. Co? Obsidian. Hm. Protože já si budu chtít udělat, a budeš muset asi nakopat dost, protože já si budu chtít udělat ten alumit a na to potřebujeme 5 alumínia, 2 irony a 2 obsidiany. Takže... Pomoc! Ježíš, co je zase? Ježiš! Tak asi když tady jsou ty schody úplně debilní. Chápeš, že ty se portuješ, ale já ty schody musím vyjít a jsou tady 2 bloky. Fakt? Jo. No jo, no. Ukáž. Hej, počkej, ale to je vesničan, to nepotřebujeme asi co stejně. Ne, to zabij. No jo, tak jsem to udělal blbě, no. No nic, se... no. OK, to je vidět, že si to furt portuju. No dobrý, jsem to chtěl. Jo, máme tam toto, pojď se na to podívat. Já si teď zatím vyrobím... Já jsem si tady udělal pořádek v téhle truhle.
ale my to budeme potřebovat tady. Já to budu potřebovat udělat z kamene. A ne tady, tady to budu potřebovat udělat z kamene. A budeme potřebovat udělat tohle. Určitě. Tak. Pak budeme potřebovat udělat pickaxe, takový ten vršek, ten je tady. Tady takhle. Tak, pak budeme potřebovat udělat ten tool rod. Tak. No a to by v podstatě zatím asi mohlo stačit. Z tohohle možná... Ne. Z toho se pak dá použít ten shard ještě na další věci. Takže teďka máme ten stone blind. Pojď se na to podívat. Možná jsme se mohli vyspat. Pojď se ještě vyspat nejdřív. No a my teďka si vlastně odlejeme vodlitky, nebo vytvoříme jakoby, jak se to jmenuje, formu, tak, formu si vytvoříme, odlejeme si formu podle těch kamenných jakoby, jak se tomu říká? Nevíš? Nevím, co myslíš. No, tyhle ty kamenný kousíčky, víš? No to je jedno. Prostě si to tady taky vytvoříme, hodíme si to na to a máme vevnitř když se koukneš. Vím, že ty dřevěný byly paterny, tak nevím, jestli to je ono. No, jo, vidíš, že tam máme ten molten aluminium brass, máme ho tam 24 ingotů. A teďka, když klikneme na tohle, tak se nám to tady vyleje, zaleje se nám tohle a vytvoří se nám právě ten binding cast, což je jakoby to spojovadlo. No a také my si to vytvoříme z těch všech částí. Jo, to bere také malinko. Tak. A poslední. Zalejeme. Stuhne a máme to. Tak. No, takže já už mám všechny tyhle formičky. Tyhle kameny můžeme vyhodit někam. Teďka ty hodím třeba sem. Ty už se nám nebudou hodit. A my teďka si můžeme v podstatě z tohohle materiálu, který nám tady přebyl, tak bychom si mohli vyrobit jakoby i nějaký ty materiály. Ale nejdřív bychom se ho asi měli nějak zbavit. Toho materiálu jsem ho tam udělal zbytečně moc. A nebo bychom si mohli ještě vyrobit nějaký další věcičky. Jako je třeba ten veliký. Pak budeme potřebovat určitě tu creepří hlavu odlejt. Pak budeme potřebovat hammerhead. Co ještě budeme potřebovat? Ten veliký. No, swordblade se nám asi bude taky hodit. Axehead se nám bude taky hodit. Co je tohle? To je normální tool a tenhle ten veliký. Nebo už ho mám? Tool blind. To. Jo, my potřebujeme tool. Jo, tool blind máme. Tohle už máme, OK. A co ještě budeme potřebovat? Knife, shovel. Bude se nám hodit lopatka asi, jo, viď? Tool rod. Ten už máme, ne? Tool rod máme. Tool rod pattern. Tady mám dokonce dvakrát. Sword. Large blade pattern. Tak to se nám bude hodit. Tak, to zatím bude stačit, asi. A jdem si všechno tohleto odlejt. Takže, ať to hezky máme. A zbytek hol, když tak vylejeme. Hop, vylejem. Tak, hotovo. Další odlejeme. Tak já vám za chvíli... Verčo, ty si udělej ten krumpáč. Diamantovej. A běž někam dolů, vem si kýbl s vodou a běž vykopat obsidian. Jo. Tohle. Takže normální, obyčejný diamantový krumpáč, jo? Jo. Zalejeme. Tak a také my si hezky vytvoříme všechny ty formičky, které budeme potřebovat, když tak si pak nějaký ještě doděláme. Kdybych na nějakou podstatnou zapomněl, což je dost možný. Tak, teď já nevím, kterou jsem ještě neudělal. Tyjo.
sem. Já nemám místo. To můžu zahodit. Takže, jak to máme? Tohle nemáme asi, co? Protože to je sword, ten máme, ale ten Stone Large Sword Blade... A kde je láva? No někde dole, tam ji najdeš. Ty si poradíš. Zalejem? Tak. Já jdu tyhle ty Já jdu tyhle ty kamenné věci asi schovat. Já se kouknu, jak dlouho nahráváme. Ale mám takový blbej pocit, že už dost dlouho. Tak, to totiž už nebudeme potřebovat. Jedině, že bychom to ještě někdy potřebovali znova odlejt. Tohle to si vemu. Tohle máme taky. Snad máme všechno. Jak dlouho Kolik nahrávám? chceš toho obsidiánu? Toho obsidiánu chce, no co, docela dost. Jako nevadilo by mi třeba 15, 16, tak. No a já nevím, abych to pomalu asi ukončil. Udělali jsme si tu pec a už nahrávám zase docela dlouho. Takže v příštím díle si asi stvoříme nějaký... Jo, ještě se kouknu, kolik tam toho máme. Máme tam toho 14, takže my si můžeme takhle... Jo, ještě jednu věc jsem si chtěl odlejt. To jsem zapomněl. A na to asi nemám ani tenhle ten pattern. Jak ono se to dělá? Jo, jednoduše vlastně. Já si vezmu nějaký ingot. Tady železnej třeba. A odleju si takhle ingot. Jo, a tady mi vzniknul blok, to je celý takovej hajzlík. A vidíte, že mám formu na ingot. A já ho takhle pak sem hodím. A můžu si dělat jakoby ingoty. Což my samozřejmě budeme využívat hodně. Protože mi tam zbyl nějaký ten materiál. Ještě dva. Ještě dva ingoty. Tak a tady vidíte, že mám celý blok, to je samozřejmě 9 těch. No a teďka už to máme prázdný, už i tady vidíte, že tam nic není. Takže vezmeme tohle a máme to hezky všechno vytvořený. Tady asi uděláme nějakou truhlu nebo nějakou polici a budeme tam moct mít tyhle předlohy nebo ty. No a tady máme další teda to aluminium brass ingot, který můžeme na něco taky použít. Mohli bychom si z toho udělat klidně nějakou zbraň. Ale ono, to aluminium asi nebude až tak moc dobrý. Koukneme se na tom, jak je na tom. Na to, jak je na tom. Alumit, to není ono. Který je toto aluminium? To je bronz? Je tady vůbec? Tak je možný, že se dělá jenom z ty formy, že se z toho dělá jenom. Že se to ani nedá použít jako... Alumit. A proč je, to není ono, ten alumit. Tam to je takový žlutý, že jo. To je jedno. Každopádně takhle se to teda dělá. Tady se můžeme kouknout, jak se co vyrábí. No, my si budeme chtít udělat samozřejmě krumpáč. A tohle to už všechno máme snad vyrobený. Jo, máme tady ten malý křížek, máme tady tu hlavici a tu rod. Takže to si příště odlejeme z nějakého hezkého materiálu. No a já bych se s váma asi rozloučil, Verči, ty jsi dole, jo? Tak já se tam za to budu podívat. Rozloučíme se. Au. To jsem tě natočil v pravou chvíli. OK, no, hele, takže se mějte krásně, děkujem za zhlédnutí dílu, doufám, že se to líbilo. Tam je Enderman. Já nemám meč, nebo mám, ale rozbitej. Doufám, že se vám to líbilo, no a u příštího dílu se na vás zase těšíme, takže čau čau. Ahoj.